Čau a vítejte u druhého dílu našeho letního pořadu, ve kterém kazím mládež šířením postmoderních a neomarxistických myšlenek, protože můžu a protože mě to baví. A dneska se podíváme na krále všech neomarxistů, takzvanou frankfurtskou školu. Jo a nejdřív si stručně projdeme její vlastně desetiletí trvající historii, především spíš životní osudy autorů jako Max Horkheimer, Theodor Adorno nebo Herbert Marcuse. A pak se podíváme na jejich asi nejslavnější knihu, Dialektika osvícenství. A v téhle knize se její autoři zabývají tím, jak funguje umění jako forma útlaku v kapitalismu a co oni nazývají kulturní průmysl. Tak. A na úvod asi musím říct, že frankfurtská škola má trošku pošramocenou pověst, někdy oprávněně, ale taky se o ní šíří různé pomluvy. V čele s tou pomluvou, že představitelé její vlastně nesnášeli a chtěli zničit západní kulturu a přišli zavést nějaký kulturní marxismus, cokoliv to znamená, a že je jejich vina, že jsou ve filmech ze středověké Evropy černoši a tak podobně. Hrůza. Pravda ale je, že především Theodor Adorno západní kulturu vyloženě miloval. Dalo by se říct, že byl svým způsobem konzervativní, co se týče kultury. On uznával vlastně jen vážnou hudbu a hejtil pop a rock, ale dokonce i jazz, což dost nechápu. A zároveň vlastně se z různých konspiračních teorií o frankfurtské škole jakožto kulturních marxistech stal částečně i vtip. A teďka, že už to vlastně nikdo ani nebere moc vážně, že teďka na Twitteru hodně frčí takový ten obrázek, že pod každou sochou otrokáře je schovaná socha Karla Marxe. Udělala to frankfurtská škola. A tak dál. Jo, ale navzdory teda kritice frankfurtské školy, mnohdy oprávněné, je prostě pravda, že se jejich učení stalo součástí akademie a setkáváme se s ní už na bakalářském stupni všech možných forem humanitního vzdělávání. Takže má smysl si o nich něco málo říct i tady. No a první institut frankfurtské školy, ten Institut für Sozialforschung, tak ten vznikl překvapivě ve Frankfurtu, už na přelomu let 1923 a 1924. A jeho členové od začátku prohlašovali, že je vlastně nezajímá politika, ale čistě jenom marxismus jako nějaká metoda vědeckého výzkumu. A prvních pár let se zabývali především ekonomií, ale potom v roce 1930 se stal ředitelem toho institutu Max Horkheimer a frankfurtská škola se začala zaměřovat především na sociologii. Že Horkheimer, jakožto psycholog a sociolog, nebyl klasický marxista a uvědomoval si, že v Marxově učení je spousta chyb. No, mimo jiné to, že zkrátka předpokládá nástup komunismu, nebo že předpokládá to, že nástup komunismu je nevyhnutelný, že to je prostě další fáze vývoje lidstva po feudalismu a kapitalismu. A nebo že předpokládá marxismus, že dělníci se zradikalizují sami, když si uvědomí, že jsou vykořisťovaní. A já očividně nejsem odborník na marxismus. A ještě jsem ani nedočetl Kapitál po těch 8 letech, co se tím prokousávám. Ale co jsem tak četl ze současné kritiky marxismu, takže problém je především v tom, že lidi spíš tíhnou k tomu, že závidí lidem ze stejné vrstvy společenské, takže dělník bude spíš závidět jinému dělníkovi, kterému se daří lépe než jemu, než aby záviděl panu továrníkovi, který je mu příliš vzdálený. No, takže všechny tyhle problémy marxismu si Horkheimer uvědomoval a on vlastně už někde v roce 1927 nebo kdy napsal studii, která se jmenovala vlastně Impotence německé dělnické třídy, kde vlastně říká, že německý proletariát se nejspíš sám od sebe proti kapitalismu nevzbouří. No. A už vlastně od 30. let rezignovala frankfurtská škola na výzkum marxistické ekonomie nebo politiky a zajímala je teda především společnost a kultura. No a ve 30. letech očividně museli utéct tihle autoři před Hitlerem, který marxisty dvakrát nemiloval. No a nejdřív se přesunuli do Ženevy a v roce 1935 do New Yorku a nakonec se nastálo usadili v Kalifornii. No a v té době, někdy v těch 40. letech za války, vznikla jejich asi nejslavnější knížka Dialektika osvícenství. Jo, a v téhle době se zároveň přestali výrazněji zajímat o ta témata, jako proč se nepodařilo zavést komunismus a místo toho se věnovali tomu, proč namísto komunismu Evropu ovládnul fašismus. No a došli k závěru, že za to může osvícenství, které se chtělo zbavit mýtů a pověr a nahradit je logikou a exaktními postupy, což podle Adorna a Horkheimera funguje pěkně třeba v matematice a ve fyzice, ale
Když se to aplikuje na humanitní vědy, tak se nakonec sami lidi promění jenom na čísla v rovnicích. A to vede k dehumanizaci a nástupu totalitních režimů. Tak jsem to očividně vůbec nezjednodušil, že? Přečtěte si to sami. A známky toho postupu nenacházely jen v Itálii, Německu nebo v Sovětském svazu, ale i v kapitalistických demokratických zemích. No. A jako jeden z hlavních důvodů viděli vlastně vliv kapitalistického umění, nebo spíš metodu jeho vzniku, jeho produkce, a kterou nazvali právě kulturní průmysl. Jo, o tom si budeme povídat dneska. Ale ještě nejdřív teda dokončím příběh frankfurtské školy. A těhle autoři, Adorno, Horkheimer, Marcuse, Fromm, tak oni se po válce značně deradikalizovali a hodně ustoupili v té marxistické retorice. Dřív třeba rozlišovali, nevím, totalitní a revolucionářskou osobnost, ale po válce už tuhle dichotomii změnili na totalitní a demokratickou osobnost. A obecně byli hodně opatrní s marxistickou retorikou. I když možná roli hrála spíš nějaká strategie, že? Aby neodradili nějaké méně radikální studenty a čtenáře nebo i sponzory. A tohle se teda týkalo hlavně Horkheimera a Adorna. A třetí do party, Herbert Marcuse, se marxismu nikdy nevzdal. A i v posledním rozhovoru z roku 1977, který je mimochodem dostupný na YouTube, tak v tomhle rozhovoru říká, že se jako dodnes považuje za marxistu. No a tak jako tak, v 50. roce se frankfurtská škola přesunula zpátky do Německa a v následujících letech si upevnili pozici vlastně jedné z nejvlivnějších evropských i světových filozofických škol. No a zatímco Adorno psal hlavně různé teoretické texty, tak mezi mladými lidmi získával stále větší popularitu zmiňovaný Herbert Marcuse. To je skoro jediný člen frankfurtské školy, který nadále prosazoval marxismus. A právě jeho knihy, jako třeba Jednorozměrný člověk z roku 1964, tak jeho knihy měly velký vliv na radikalizaci studentů v 60. letech. A tohle pak samozřejmě vedlo k roku 1968 a k protestům proti, nebo k levicovým protestům proti vlastně válce ve Vietnamu a de facto i proti kapitalismu a proti spoustě dalších věcí. A tyhle protesty pak vlastně prostřednictvím generální stávky de facto úplně zastavili francouzskou ekonomiku a vedli k útěku Charlesa de Gaulle z Francie a zkrátka mělo to jako celkem velké politické následky. Jo, ale tady ten francouzský květen, jak se tomu říká, to by zase bylo téma na úplně samostatné video. To bylo hrozně komplikované. Ale teďka opět teda je krásná ironie dějin, že se radikální studenti v té době obrátili i proti frankfurtské škole. Vyčítali Adornovi, že je pesimistický a nevidí v protestech smysl a spoustu jiných věcí. Že on, myslím, snad nějak jako podpořil částečně válku ve Vietnamu. Že? No. No a začali vlastně ty studenti vlastně vyrušovat na jeho přednáškách, což vyústilo v to, že na ně jednou Adorno zavolal policii a tím se z něj v jejich očích stal definitivně jenom ten další sluha zlého kapitalismu a utlačovatel. A studenti skandovali, že pokud chceme zničit kapitalismus, tak Adorno musí odejít. A Adorno nakonec skutečně ustoupil a zrušil své přednášky na univerzitě. O pár měsíců později, v roce 1969, dostal infarkt. No a krátce po něm umřel i Horkheimer. A když potom v roce 1978 zemřel i Herbert Marcuse, poslední z té staré generace frankfurtské školy, tak se do jejího čela dostal Jürgen Habermas. To už byl mladší autor. A on je dneska dodnes ohromně vlivný a jeden z nejcitovanějších filozofů současných, ale učení frankfurtské školy už posunul vlastně celkem úplně jiným směrem a současná radikální levice už, myslím, Habermas ani moc neuznává. A tam poslední hřebíček do rakvičky bylo to, že vydal knihu společně s bývalým papežem Benediktem, že, s Ratzingerem. No, takže tolik jenom stručně k historii frankfurtské školy. A teď se podíváme na jejich, hádám, nejslavnější výstup, knihu Dialektika osvícenství od Marxe Horkheimera a Theodora Adorna. A především, protože tohle je spíš kanál o literatuře a o kultuře, tak především nás bude zajímat kapitola, která se jmenuje Kulturní průmysl. A vysvětlení toho, co myslí Adorno, termínem kulturní průmysl by mohlo zabrat půl minuty. A já se o to teďka pokusím v té půl minutě. A mimochodem teďka ve zbytku videa, kdykoliv řeknu Adorno, tak tím myslím Adorno i Horkheimer. Protože tu knihu napsali společně, ale kdybych měl pokaždé říkat Adorno a Horkheimer, tak by to bylo nekonečné video. No, takže Adorno teda říká, že současný zábavní průmysl je v kapitalismu vedený jen a pouze touhou po zisku. No, takže Hollywood,
který má alespoň ve filmovém odvětví skoro monopol, se snaží zalíbit všem, aby vydělával co nejvíc peněz. A takže opakuje pořád dokola nějaké osvědčené modely. Experimentuje a produkuje filmy, které jsou ve výsledku jeden jako druhý. Takže ty filmy, tak říkajíc, sjíždějí z hollywoodského továrního pásu, stejně jako jakékoliv jiné průmyslově vyráběné zboží. Proto tedy kulturní průmysl. Tak, takže to je nějaké zjednodušené vysvětlení, ale tak se na to zkusíme podívat nějak podrobněji. Takhle to zní jako prostě jenom jako takové to nadávání na nekvalitu současné kultury, že? Nadávání, které slyšíme ze všech stran. Nepotřebujeme slavného filozofa, aby říkal to též, co říká náš děda. Tedy, že kultura bývala na vyšší úrovni. A jo, to pánové Menšík a Sovák, to byli páni herci. Ale kam se na ně hrabou ti dnešní komedianti? To znáte všichni určitě. Ale kde teda začít? No, protože jaká byla situace v Americe ve 40. nebo i později v 50. letech? Je trošku anachronismus, ale to je jedno. Zkrátka, kapitalismus zajistil alespoň té většinové bílé populaci, že měla najednou k dispozici to, co bylo vždycky dřív výsadou bohatých. Tedy solidní bydlení, vlastní dopravní prostředek, přístup k zábavě a kultuře, prostřednictvím vlastně jenom toho, že jste otočili knoflík na televizi nebo rádiu. A v dnešní době je to samozřejmě ještě mnohem snazší, když máte za 100 pary na měsíc Netflix a zadarmo YouTube. No ale zároveň Adorno upozorňoval na to, že navzdory tomu všemu jsou lidi snad nejvíc v celé historii odcizení od světa, ve kterém žijí. A i od účasti na jeho tvorbě. Jo, a co myslím odcizením? Tohle je vlastně, že jo, marxismus 101. Že jo, die Entfremdung, nebo Entfremdete Arbeit. Jo, ale stejně to vysvětlím ve stručnosti. Dobře, teda odcizení v rámci kapitalismu spočívá v tom, že člověk ztrácí vztah ke své práci i k ostatním lidem. Totiž můj oblíbený příklad. Jedna věc je přinést stolek z IKEA a druhá věc je jít do lesa, pokácet strom a ten stůl si z něj vyrobit. No, v tomhle případě byste k němu měli bližší vztah. A s tím, co ten stůl z té IKEA je vám vlastně úplně cizí. I když tohle už jsem někde v jednom videu zmiňoval a někdo mi tam psal do komentářů, že si k tomu stolku vytvoříte vztah aspoň tím, že si ho doma musíte sami smontovat. A to možná něco je. Možná to je od IKEA strategie, jak zabránit tomu, aby byli jejich zákazníci odcizení od jejich stolku. No, to je jedno. Ale pokud žijete ve městě, tak obvykle pořádně ani neznáte svoje sousedy. Že? Neexistuje pocit nějakého života v komunitě a jste odcizení od ostatních lidí. Jo? A místo toho obvykle žijete prostřednictvím televize. Aspoň v době Adorna a Horkheimera. Případně žijete prostřednictvím telefonů a sociálních sítí v dnešní době. A ještě k té komunitě, jak ke stolkům z IKEA, tak pokud jste byli dřív truhlář někde na vesnici nebo maloměstě, tak jste zkrátka při cestě po návsi aspoň cítili, že na vás lidi koukají a říkají si, hele, to je ten chlapík, co mě postavil stůl. Jo, David truhlář. A vy jste se naopak dívali na toho druhého člověka a říkali jste si, hele, to je ten pán, co mi spravil pluh, nebo já nevím, Karel Kovář. A mimochodem, tenhle názor očividně nevychází jenom z marxismu nebo z Hegla. Něco velice podobného známe už od Martina Heideggera, který taky píše něco v tom smyslu, že lidi sedí jako otroci při poutaní u vysílačů. A taky obecně moc nefandil technologiím. A Heideggera z marxismu asi obviňovat nebudeme, že jo? Už protože to byl nacista. Ale každopádně ještě teda zpátky k mé oblíbené pomůcce. Tedy stolku z IKEA. Kde zkrátka v kapitalismu prostě potřebujeme produkovat s co největší výkonností. Abychom maximalizovali zisk a také abychom dali lidem práci. Že jo? To je zase ta pozitivní stránka kapitalismu. Ale pokud bych byl, i kdybych byl dobrý truhlář, tak bych vyrobil kolik? 2 nebo 3 stoly za den? Nevím, jsem stůl nikdy nevyráběl, ale dejme tomu. Ale když vezmu 100 nekvalifikovaných lidí, postavím je na pás do nějaké továrny nebo manufaktury nebo čeho a nechám je mačkat tlačítka nebo nějak prostě tam hejbat s věcma, tak těch stolů vyrobím za den třeba 1000. Že? Takže je to efektivnější, je to levnější, dám práci i lidem bez kvalifikace, ale dochází k odcizení. Není nikdo, kdo by měl vztah k těm vyrobeným stolům. Ani tvůrce, ani zákazník. Možná, nevím, někdo, kdo ho nadizajnoval, ale myslím, že ani to ne. Jo, a možná, že vy osobně třeba jako máte štěstí a děláte nějakou kreativní práci zábavnou, ale vzpomeňte si třeba na nějaké brigády, na které jste chodili v 15, 16 letech, když jste ještě zkrátka neměli kvalifikaci žádnou. Tak moje první práce byla v okrasných školkách,
kde jsem od rána do večera, jsme tam stáli u valníku s hlínou a přesazovali kytky z menších květináčů do větších. Jednak to byla nuda, jednak mě bolely záda a nakonec jsem ty kytky už ani nikdy neviděl. Nevěděl jsem, kdo si je koupil a k té práci jsem neměl žádný vztah, že? Takže jediné, co vás při takové práci drží, jsou zelené papírky, které vám zbytek dne dovolí konzumovat produkty, díky kterým si pak připadáte, jakože vaše životy za něco stojí. Já si za peníze z té brigády tenkrát koupil Walkmana. No a kecám, zase tak starý taky nejsem. No ale podle Adorna se tak celý náš život omezuje, nejenom podle Adorna, na nekonečný cyklus. Práce, konzum, práce, konzum. Jo, a zvlášť v případě lidí, kteří takovouhle nudnou a monotónní práci musí dělat celý život. Jo, a nejenom, když je vám 15, jste na brigádě. Jo, a tragika, pozice umění v kapitalismu, spočívá podle Adorna v tom, že když se teda vrátíme domů, stáhání z práce po 8 nebo i 10 hodinách, tak logicky nemáme chuť číst Miltona Petrarku nebo skládat operu nebo se učit estonsky, protože to jsou všechno náročné činnosti, že? A nechceme se vrátit z těžké práce a dělat další těžkou práci. Takže logicky nemáme žádnou jinou možnost, než si užívat náš volný čas tím, že děláme nějaké snadné a zábavné a nenáročné věci. A nechceme ani bavit sami sebe. Chceme se nechat bavit někým jiným. Takže nejenom, že si nevyrábíme vlastní nábytek, to je jedno, ale už se ani nevytváříme vlastní zábavu. Mimochodem tady odskočím zase k Žižkovi, který nevím, čím to má podložené a nevím, jestli to je pravda, ale v jedné přednášce říkal, že jak máte třeba v těch sitcomech ten umělý potlesk, takže to tam jako není proto, že to je signál pro vás, že teď se máte začít smát nebo že máte tleskat. No, to je spíš umělý smích většinou, ne potlesk. Ale Žižek říká, že to tam je v těch seriálech, jako jsou Přátelé a já nevím co, že tam je vlastně proto, abyste se už ani nemuseli smát, že to, ten, že jako to dělá za vás ten pořad. Ale opět nevím, jestli to je pravda. Ale pokud ano, tak to opět jenom podporuje tady tu ideu o tom, že tady ta zábava jednoduchá slouží jenom k tomu, abyste se mohli naprosto bezmyšlenkovitě odreagovat po těžkém dni. No a samozřejmě opět jsou výjimky. Lidi, kteří se vrátí stáhání z práce a skládají opery. Nebo se baví tím, že si doma sami vytváří zábavu. Přehrávají si s partnerem maňáskové divadlo, nebo já nevím co. No, ale většinová populace tohle nedělá. No, a není na tom nic špatného mimochodem, protože je do toho nudí systém, ve kterém žijeme. No, stejně jako já máte určitě ve svém okolí někoho, kdo je vzdělaný a chytrý, ale přesto se třeba dívá na tu příšernou ulici, že jo, na ten seriál Nekonečný. A přesně s tímhle odůvodněním. Totiž, že po 10 hodinách v práci prostě nemají chuť sledovat, nevím, Tarkovského stalkera, nebo nevím, co se dneska ve filmu považuje za art. No a diváci ulice často vědí, no často, možná i většinou, že ten pohled, nebo že ten pořad teda je hloupý. Ale stejně se na něj dívají, protože na nic víc už zkrátka nemají sílu ani chuť. Jo? A jinými slovy, vlastně náš volný čas napodobuje potom náš pracovní proces. Je mechanizovaný, nudný a monotónní. A stejně jako tyhle seriály. A občas to zajde ještě dál a naše zábava už nejen metaforicky, ale doslova napodobuje náš pracovní den. Teď je to ta zmíněná ulice, která je, pokud vím, postavená na tom, že se snaží vlastně napodobovat nějaké běžné životy většinové populace. Že? Takže tu v těch 7 hodin večer se hodinu necháváte postavit ze seriálu, aby vám přehrávali váš vlastní život. No, nebo abych začal ještě dál, tohle není jako můj nápad ani omylem, ani to neříká Adorno nebo Horkheimer, ale tvůrce kanálu Kak Filozofy, tak v jednom videu vlastně mluví o seriálech jako Flintstonovi nebo Miracle Workers. A tohle jsou seriály, které vlastně zasazují kapitalistický životní styl jednak do pravěku ve Flintstonových, to znáte všichni, ale jednak taky do nebe, kde chodí na šichty a vydělávají peníze různí anděle a tak podobně. No, to jsou ty Miracle Workers, ale to jsem teda neviděl, takže to mám jenom z druhé ruky. Jo, ale v případě těchto dvou seriálů vlastně masová média normalizují kapitalistický systémy ve společenství, která očividně na kapitalistických principech nikdy nefungovala, nebo nefungují, nebo no, nevím jak nebe, ale v pravěku rozhodně kapitalismus nebyl, že jo. No. Ale osobně si myslím, že tady je ta kritika kapitalismu už trošku jako přehnaná. Nebo třeba když už sám Adorno píše, že když se díváme na nakreslené seriály, jako je, že o Tom a Jerry a tady ty, kde na sebe schazují ty kreslené postavičky, ty piana, že jo, a skříně,
když samozřejmě ve skutečnosti by to zabilo. Ale podle Adorna má tohle sloužit k tomu, aby si diváci jako zvykli na to, že úplně stejně je budou šikanovat ti jejich šéfové v práci. A podle mě už je tohle trošku jako nadinterpretace. No ale, jen to čert. No a jak jsem teda říkal, tak masová média nám ohromně ulehčila proces, kdy se vlastně nemusíme bavit sami, ale baví nás někdo jiný. Jo, díky internetu nebo televizi už samozřejmě nemusíme nic číst, ale nemusíme už ani zvednout zacky a jít do kina nebo do divadla nebo na výstavu. Jo, všechno si to můžeme dohledat na internetu. A jak říká Steven West, a budu jen parafrázovat, protože jsem si dneska nenapsal žádné citace, ale tak West říká něco jako vzbudíme se v obytné krabici, nasedneme do pojízdné krabice, kde si pustíme malou hudební krabičku, dojedeme do pracovní krabice, odkud se večer vrátíme do obytné krabice, kde zapneme zábavní krabici. No. No a tak se ale vžijte do role nějakého producenta kultury, který zkrátka potřebuje vyrobit zábavní produkt, který osloví co nejvíc lidí a vydělá mu tak co nejvíc peněz. No. Pokud chcete oslovit tady pracující třídu, tak co uděláte? Asi těžko budete dělat filmovou adaptaci Mozartovy Kouzelné flétny. No, to je blbý příklad, to zrovna existuje. A je to hodně divný. V té filmové verzi Kouzelné flétny to se odehrává za první světové války. A královna noci přijíždí na scénu na tanku, ale to zase zabíhám nikam, kam jsem nechtěl. Jo, ale zkrátka, vy jako producent radši vyrobíte nějaké monotónní a nekomplikované filmy nebo seriály, které pořád opakují několik málo záplatek a principů, které si ukázaly jako úspěšné v minulosti. No, klasický příklad tady toho opakování jsou filmy ze superhrdiny. Jo, začalo to hádám u Supermana, ještě před válkou. No, Superman samozřejmě nebyl první superhrdina, ale získal žánru popularitu. Jo, a vezměte si, kolik máme superhrdinů dneska a kolik o nich každoročně vzniká filmu. To je Avengers díl 58, Pomsta zombie vikingu. Jo. A já osobně tenhle žánr nevyhledávám a přesto bych vám superhrdinou dokázal vyjmenovat, že jo, několik desítek. Jo, a stejně tak v literatuře před pár lety prorazil, že jo, Harry Potter a dnešní young adult literatura je většinou jenom nějaká variace buď na Harry Pottera nebo na Pána prstenu. Zkrátka, pokud se ve filmu nebo literatuře nebo i populární hudbě osvědčí nějaký obchodní model, tak produkty kulturního průmyslu se začnou podobat jeden druhému. Stejně jako se podobají nové modely telefonů, že jo, nebo počítačů. Když srovnáte svůj nový mobil nebo počítač s tím starým, který jste koupili, že před 2 lety a potom jak na potvoru chcípnul 3 dny po konci záruční lhuty, no, tak ten nový výrobek bude trošku rychlejší, bude mít o něco větší ramku, paměť na disku, širší displej, ale jinak to bude pořád stejný produkt. Budou tam nějaké změny, které se na první pohled můžou zdát zásadní, ale ve výsledku kupujete to samé. A to též platí o filmech. Místo Spidermana budete mít Batmana a místo zeleného goblina Jokera nebo profesora Chaose, nebo já nevím. Ale ve výsledku kupujete opět stejný produkt. A tady je taky teda pravda, že jako filmaři to z marxisty nemají úplně lehké. Protože když se před pár lety pokusil Nolan, myslím, že ho přeměnit Batmana v toho temného rytíře a dát mu nějakou hloubku a vnitřní drama, já nevím co. Tak náš oblíbený marxista Slovo Ježíšek to glosoval s tím, že staří Batmani byli kravina a nestyděli se za to a že Nolanův Batman je kravina a ještě se snaží předstírat, že to je nějaké hluboké existenciální drama. Jo, a tady zrovna to je od Žižka spíš asi zlomyslnost, no, ale mnohem výraznější je tenhle problém opakování téhož, že jo, v popu, v hudbě. Když vždycky vezmete ty osvědčené 4 akordy, C, A, mol, F, G, trošku pozměníte beat, hodíte do textu nějaké oxymoron nebo prostě něco, aby to znělo jako poezie. Jsem sněžná vločka v rámci tvých vodopádů, cokoliv. Jo, a máte opět ten samý produkt, jenom mírně pozměněný. Jo. Ale co na tom, že když víte, že to lidi mají rádi a bude se to prodávat. A opět není na tom nic špatného, protože potřebujete vydělávat peníze, abyste po práci mohli konzumovat ty samé 4 akordy v podání někoho jiného. A za 2 roky si zajít na novou verzi Batmana do kina. A když už je teda řeč o superhrdinech, nebo sci-fi a fantasy, literatuře, čemkoliv, tak si všimněte, že je čím dál častější to, že vlastně kultura nás oddaluje od našeho žitého světa. Jo, a přenáší nás do nějakých kompletně fiktivních světů. Protože si ve volném čase asi radši čteme o čarodějích a dracích, než abychom řešili problémy skutečného světa. Že na to budeme mít dost času potom druhý den v práci nebo ve škole. A tohle mimochodem není opět nějaká převratná myšlenka Adorna a Horkheimera. No už, že jo, Friedrich Nietzsche píše v Soumraku model, myslím, ve Filozofování kladivem, o těch takzvaných skutečných světech, tedy nějakých mytologických a náboženských narrativech,
které mají lidi udržet koncentrované na nějaké neexistující problémy, aby se nemohli věnovat problémům skutečného světa. No, ale zároveň nikdo, ani Adorno, neříká, že to je výsledek nějakého spiknutí Hollywoodu nebo kohokoliv jiného. Oni neříkají, že nějací ještěří lidé úmyslně snaží o to změnit lidi v nemyslící zombie prostřednictvím Batmana a Spidermana. No, je to prostě jenom výsledek nabídky a poptávky a trhu. Ale trhu s uměním, s kulturou. No. A mimochodem, když už teda zmiňuji paralely mezi Nietzscheho mýty a modlami a Adornovými masovými médii a kulturním průmyslem, tak tady bych taky asi zmínil, že kde třeba vlastně dříve lidi chtěli napodobovat chování svých, dejme tomu, biblických nebo mytických hrdinů, tak dneska vlastně kvůli kulturnímu průmyslu je daleko větší šance, že budou chtít napodobovat způsoby lidí jako že Johnny Depp a Nicole Kidmanová, nebo já nevím, kde je teďka populární, jo, ale že budou nosit stejné šaty jako oni, nebo pít stejnou značku limonády jako oni, nebo si udělají na čelu jizvu a tvaru blesku a budou chtít si pořídit sovici sněžnou jako domácího mazlíčka. Když je to úplná blbost, protože sovy jsou jako domácí mazlíčci k ničemu. A zatímco teda dříve, pokud jste chtěli napodobovat nevím, Krista nebo apoštoly nebo Budhu, ať jsem inkluzivní, tak se tak nějak očekávalo, že k tomu bude docházet na duchovní úrovni. Nepředpokládalo se, že lidi museli kupovat stejné značky sandálu, jako nosili tyhle postavy. No, takže. Ale dneska už zkrátka to napodobování celebrit se omezuje, myslím, skoro výhradně na konzumaci produktů s nimi spojených. Že? A opět, kulturní průmysl je si toho vědom. Jo, a zcela zásadně tvoří produkty, které jsou buď nastavené tak, aby se na ně dala dobře nalepit reklama, že ideálně nějaké ty figurky s filmovými postavami se prodávají a já nevím co. Jo, nebo případně prostřednictvím product placementu. Nebo takhle, prostřednictvím product placementu se reklamy stávají součástí struktury takových filmů dokonce. Takže vlastně čím dál víc se smazává reklama mezi, teda se smazává rozdíl mezi reklamou a nějakým kulturním produktem. A product placement mimochodem se nakonec nutně musí stát součástí i nějakých třeba relativně hodnotných filmů, které ho potřebují, aby se na sebe vydělali, že? A mimochodem, když jsem mluvil o odcizení, nejen od produktů, ale i od společnosti, jo, o odcizení od ostatních lidí, tak si všimněte, jak moc tohle problému opět využívají právě lidi, kteří tvoří reklamu. No, jednak teda jsou krásný příklad sociální sítě, že, kde si prohlížíte ty obrázky z nějaké party a kvůli tomu nemáte čas na tu party jít a pak máte depresi z toho, že se díváte na ty obrázky, kde se všichni tváří strašně šťastně a veselé a vy jste u toho nemohli být, protože jste si místo toho z depresí prohlíželi obrázky z té minulé party, na které jste taky nebyli a tak dál a tak dál. Ale sociální sítě je jedna věc, ale pokud jde o reklamy, tak si všimněte, jak často se vám v reklamách vlastně snaží ukázat, když si koupíte nějaký daný produkt, ať je to voňavka nebo žvíkačka nebo prací prášek, tak to z vás udělá společenského člověka, kolem kterého se všichni budou točit a obdivovat jeho krásný doběle vypraný bílý svetr a zářivý úsměv nebo cokoliv dalšího. Jo? A opět tvůrci reklamy očividně nejsou zlí konspirátoři, kteří by zneužívali pocitu odcizení v současné společnosti. Jo? Ale prostě jenom tvoří nějaké produkty, které jsou výsledkem zákonu kapitalistického trhu, kde je hlavním a skoro jediným cílem profit. No. Ale k reklamě jsem původně ani zabíhat nechtěl, takže. Ale na závěr teda ještě se chci vrátit k filmům, protože tady Adorno upozorňuje na maličký, ale důležitý detail, totiž, že filmy se neprodukují tak, že by do Hollywoodu psali miliony lidí, že chtějí, aby se natočil nový film o Batmanovi. Ale spíše to tak, že malá skupina mocných lidí v Hollywoodu si sedne a rozhodne, že pokud natočí film o Batmanovi, tak to vydělá hodně peněz. Jo, a my jako konzumenti teda můžeme pouze vybírat z relativně omezené nabídky. A tím získává maličká skupina tvůrců, autorů, moc, díky které může zásadně ovlivňovat ten společenský diskurs. Tím, že se rozhodnou nabídku kulturních produktů vystavět nějak. Jo, a nějak v ní ukrývají různé zprávy a ideje a reklamy. Jo, ale tady už to jako Adorno s Horkheimerem trošku zastarávají. Že? V tom smyslu, že dneska díky YouTube a Netflixu a dalším platformám Hollywood ztratil monopol na tvorbu audiovizuální zábavy. Jo. A můžete také argumentovat, že popová hudba nebo literatura a film jsou jenom produkty, které konzumujeme, abychom se cítili dobře. No, stejně jako konzumujeme pivo nebo čokoládu.
Jenže na rozdíl od čokolády, umění má moc ovlivňovat naše životy a naše jednání do určité míry. Protože Nietzscheho mýty a modly už umřely na smrt a na jejich místo nastoupila právě masová média. A že do těch filmů se sami nějak projektujeme. Přemýšlíme, co bychom dělali na tom Batmanově místě. Jestli bychom ze sebe úmyslně byli padoucha a obětovali se pro vyšší dobro místo Harveyho Denta nebo co to tam bylo. Nebo já nevím, jaká rozhodnutí morální ještě musel dělat Batman, když už jsem ho teda povýšil na hlavního hrdinu tohohle dílu. Jo? A do čokolády se zkrátka takhle neprojektujeme. Jo? A přesto je podle frankfurtské školy umění dneska už jenom kulturní průmysl. Tedy produkt vyráběný na běžícím páse stejně jako ta čokoláda. A to je, myslím, jako všechno. Je to stručně, je to zjednodušeně, ale tak nějak vysvětlená teorie kulturního průmyslu frankfurtské školy. No je to samozřejmě komplikované téma, i z dnešního pohledu je tam celkem dost věcí, které nesedí. No, v první řadě je, myslím, problém s tím, co jsem zmiňoval, že Hollywood už ztratil monopol na tvorbu obrázku, jak tomu bylo v době, kdy vznikala dialektika osvícenství. A stále větší moc mají další různé zábavní platformy. A jsou další problémy s frankfurtskou školou. Ty Adornovy kritici mu vyčítají, že jenom klouže po povrchu věcí a přeskakuje z myšlenky na myšlenku, aniž by cokoliv probral podrobně. To je ostatně i můj oblíbený postup, bohužel. A o Slavoji Žižkovi ani nemluvím, že o Slavoji Žižek... To samozřejmě on není součást frankfurtské školy a je docela kritizoval, ale o něm třeba taky Noam Chomsky řekl, že je to jenom taková zábavná figurka, která produkuje vtipné hlášky, ale ve výsledku nic zásadního nezdělí. No, on Chomsky vůbec kritizuje pořád a všechny. No a Georg Lukács třeba, ten zase říkal, že tradiční marxismus je silný alespoň v tom smyslu, že slibuje lepší budoucnost, zatímco Adorno už je defétista, že pesimista. No a taky obecně si myslím, že Adorno trošku přeceňoval vliv médií, protože mám pocit, že, a je to jenom pocit, který nemám ničím podložený, jo, žádnými daty, ale že zatímco mainstreamová média a kultura se dneska snaží prosazovat nějaké narrativy, tak většinová společnost přesto, nebo možná právě proto, tyhle narrativy odmítá. Že jo? A na zábavní korporaci je kvůli tomu spíš naštvaná ta společnost. A to už by zase bylo téma na další video. No, každopádně frankfurtská škola má spoustu problémů, ale číst jejich knihy je zábava. A osobně mně jde o tohle především. Já nečtu filozofii proto, abych nalezl smysl života, umění, vesmíru a vůbec. A druhá věc, taky prostě není pravda, že Adorno a spol. Se pokoušeli zavést nějaký ten kulturní marxismus. To je v podstatě konspirační teorie, která byla mnohokrát vyvrácena. A obvykle vychází z různých kruhů nějakých náboženských fundamentalistů, že jako Dennis Prager a podobných, nebo nějakých paleokonzervativců, že jako je Ben Shapiro. A občas tyhle konspirační teorie slyšíte přímo od nějakých vzdělanějších nácků, protože všichni členové, nebo skoro všichni členové frankfurtské školy byli shodou okolností židovského původu. Takže tak. No a příště ještě nevím. Možná se podívám na to zmiňované téma zobrazování menšin v současném umění, protože si jako obvykle si nemyslím, že to je tak jednoduché. A myslím, že někdy je prostě úplně v pohodě, když máte černého transgender protagonistu ve filmu ze středověké Francie. Zatímco jindy si myslím, že to je kravina. Záleží na kontextu a na okolnostech. Takže si to pokusím nějak rozvést a jako obvykle asi použiju nějaké filozofy. Samozřejmě Žižka, Foucaulta, bez těch bych se neobešel, ale možná třeba taky jsem zmiňoval Georga Lukáče. Abych mohl zmínit, to je celkem zajímavá a nejmoc známá postavička. A na Patreon teďka po delší době udělám zase díl literárního bulváru. A podívám se na aféru ohledně těch výroků J.K. Rowlingové, ohledně transgender lidí. A ty její výroky vlastně vedly k tomu, že jej celkem brutálně klesly počty vydaných knížek. No ale to je jedno. Takže znáte to, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, můžete nás podpořit na Patreonu, pokud nemáte peníze, tak na Patreonu vždycky po 3 měsících ta videa jsou už potom dostupná zadarmo. Takže tak.